OK, dámy a páni, takto. Toto je Prima partička a tá je známa tým, že tu vždy máme nejakého špeciálneho hostia a i dnes tomu bude tak. A dnes prijal pozvanie, ja som tomu veľmi rád, Milan Štajndler! Dobrý večer. Ahoj, sadni si u nás, prosím ťa pekne. Děkuju. Kluci se velmi těší. A v podstate, ja by som to nechal tak, že asi vieš, o čom je partička, aspoň predpokladám čiastočne. Sú to improvizované hry. Tak namáhavé, ale tuší. No. Tak snažíme sa improvizovať. Bývá to kolikrát vtipné. Ja se dívam a chlapcům se daří celkem, ano. Daří? No, tak to úplne takto neviem. Už či ano, ale možná. Hej ty, videl jsi někdy hru Dva v jednom? Ne, viděl jsem jenom šampon dva v jednom. Ináč to je velmi podobné, tiež je to nekvalitné. A je to na dvě věci. Milane, jsem velmi rád, že jsi tu mezi námi. A já to hned zneužijem, lebo toto... Cože? Akože takto. To je rychlovka teda, ale dost na druhou stranu, tak jako proč otálet, jo? Takto, my tu hráme hry, různé hry. A následující hra má název Nespokojený režisér. Vysvětlím princip. Já budem velmi rád, jak ty by si bol tým nespokojeným režisérem. Ale já většinou bývám spokojený režisér. No ale podle mě po tom, co uvidíš za malou chvíli, asi spokojený úplně nebude. Čiže věřím. No, my vlastně, modelová situace je následovná. Ty jsi režisér a tvoji herci skúšali nejakú krátku pasáž z divadelnej hry alebo z filmového díla a ty si po dvoch týždňoch prišiel, oni ti niečo ukážu, nejakú krátku časť z toho a ty by si to mal zmeniť dle sebe, kolikrát chceš. Vyhovuje? Môže byť? No tak skúsme, no skúsme. Dobre? Delá reklamy, neudeláme reklamu? Ja by som bol za to. Ja dokonca to tak mám aj naplánované, že by to bola reklama. Reklama? Když reklama, tak šampón, vidí dva v jednom. To vôbec nie je zlé. Předveďte to. Dámy a páni, nech sa páči, začína sa nespokojný režisér práve teď. Budu to brát takhle, jo, na mikrofón. Zdravím. Peťa. Co Peťa? Já jsem Pavlík nějaký. Otři si sklo. Jasně, to a ty ho učesej trochu, jo? Jasně. Ať to vypadá taky, člověče. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vím, ano, 98. Ústí jogurt. Ano, spolu jogurt se jsme dělali. Ano. Kousky sušerek. Vám spolknul silikonový jogurt, to byl jenom model. My tady máme tu reklamu podle toho scénáře. Teda. Jo, jistě, tak. No, já jsem velice nespokojený, paš, ty jsi kameraman. Proč točíš mě, ty vole? Klid, prosím vás, ano, utišíme se, jo. Sedím a nehovořím a nepohybuji se. Byl snad dá nějaký pokyn k pohybování se. Nedal. Tak, správně. Děkuju. Tak, pozor. Můžeme režit. Pojďme. Opatrně. Hraj opatrnou fešáku. Dobrý. Tak pozor, chlapci. Připravíme se a jako kamera, to je zkouška zatím jenom, jo? Takže. No ale seď to. Seď to. Já jim to říkám, že to je zkouška jenom, aby neměli trému. Jakože to vlastně jedeme. Víš se, kofr, říká, že to je zkouška, abyste neměli trému. Ty debile, proč jim to říkáš? No. To bylo pro tebe, jako, no. Že máš točit. Já vím, to ne, proto... že jim to hned řekne, ty... No to je překvapení, děkuju ti. Já jsem to udělal tak nějak automaticky. Kdo tě poslal? No ten pan Škrábek. No to jsem dal čekat, pojďte. Z Hugov, no nic, nebudeme se zda, nemáme čas, zkouška, ale už přetejkáme do basketbalu, pojďte. Ty jsi Hugo? Roll the camera, roll the sound and the action.
Kamera, zvuk, jedem. Akce. Proč nosíš tu beranici, Seriožo? Ale moje vlasy nejsou úplně pěkné. Kamaráde, použij šampon a kondicionér v jednom. Šampon a kondicionér? To je snad pro moje vlasy fér. Že já mám na druhé straně to kukátko. Ty vole. To mám na druhé straně. Hele, ty vole. A tam také. Tebe nechám vyměnit, ty vole. A můžete malinko přidat, jako energie a takovýho jako... Jasně. A takový hladký energie, jo? Aby to bylo takový růžovější, jo. Mi to udělejte, jo? Tak, pojďte. Kamera, jedem a akce. Proč nosíš tu beranici, Seriožo? A prosím tě, jsem celý rozcuchanej. Prostě, použij kondicionér a šampon, dva v jednom. To používám, ale jenom pojď pás do hala. Čemu se smějete? Ty vajdyč, z té beranice ti padají lupy. Já to vím, já to prostě takhle mám, a když jsem nervózní, tak mi to padá z vlasů. To není z... Chlapi, že vás nechám vyměnit. Ne, pardon. Sorry. Učesej si ho. Koukej do kukátka. Víš, kde je kukátko? Vy? Tady. Tak koukej do kukátka. A netoč mě! Tak já nevím, koho mám točit. Kucí, bylo to hezký, bylo to dobrý. Tobě padaly trochu lupy z té beranice, ale... Kucí, zpívat to máte. Zpívat. Já jsem zapomněl. To králíka mu nestrkej před křich, mě už stačí ta beranice, vypadá jako debil. A ty mu tam strčíš ještě tady tohle. To je veverka, Ryžo. Veverka, ty. To je zpravý veverčí kůže, jako kryt na mikrofon. To mi připomíná to video, ty. Veverka, ty. Viděli jste to video, jak... Tyve, auto málem přejelo veverku, ty. Kdyby jí rozpláclo, jo, tak to chápu, ale proč zrovna, ty, že málem přejelo veverku, ty. Dobrý. Super. Takhle se vypráví příhody. Jo, to bylo fakt dobrý. No ne, to bylo na odlehčení, aby jsme to nějak tady jako... Tak pojďte teď už doopravdy. Ale teď už to chci vidět, fakt jako pojďte. Jo. A zpíváme. Ale není to teplý, je to hezký. Ne teplý, hezký. A proč nosíš tu beranici, ale... Seriožo? Moje vlasy... Jsou masný, jak rozumím. Ježiši, sorry, můžu. Pardon. Co, Ježo? Ty máš mi ti mikrofon! Já vás, ty ve, hej! Fajn, bohle, ty ve! Nepřehrávej! Ty vole, v jednom díle se spálí vokou brezdruji do slepce. Furt má něco, ty vole. Hele, kuci, něco vám povím. Řekněte mu, že už se to netočí. Já vám něco povím jako herci, vole. Jste si měli stěžovat už dávno. Při výběru povolání a ne teď. Počkej, ty jsi vyzeral tak nebezpečně, že už se tě normálně lekli. No taky mě teda nasali. No tak já. A co pak herci, jo, celkem hráli hladce a hezky. Ten štáb. Akorát, ale aj ten štáb, ty, kdo to sem poslal. Sorry, vole, prima. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.